Takže nemoci a cvičení. Ty vole, to je úplně na hovno, ne, kámo. Chceš cvičit, vole, chceš mít nějaký gains, jako jo, velký bicepsy, tricepsy, vole, kozy. A ono to nejde, ne, protože jsi nemocnej. A to je nejvíc na hovno, vole. Já jsem byl ty vole nemocnej za poslední rok, kurva, asi tak jako 4 měsíce, jo, z toho roku. Znamená, že jenom 8 měsíců jsem mohl cvičit. Ještě z toho ty vole, ty 2 měsíce byly úplně na hovno, protože to bylo vždycky po té nemoci, ne. Tak to je prostě na piču, ne. Teď ty vole zase nějaká ty vole viróza, ne, nebo co, už fakt nevím, ty vole. Kámo, byl jsem u doktora, kdy to bylo, no v pondělí, tento týden, dneska co je, dneska středa, dneska si jdu pro výsledky. A ty ona mě brala krev, ne. Říká, ty vole, máte dobrý žíly? Říkám, no, tak snad jo. Vytáhnu, ne, tu ruka. No ty vole, máte úplně perfektní žíly, jako na vás by se to mohli učit, vy byste mohl být také pokusný králík. Říkám, ty vole, to ne, to si děláš prdel. No potom teda vytáhla ty stříkačky, ne, 1 ampulka, 2 ampulka, 3, vole, 4, říkám, ty vole, to jako mají nějací upíři sled, nebo co, kámo? Tak říká, no, doufám, že neomdlíváte. A říkám, no, to jestli nebereš tolik krve, tak možná omdlím, jako. Samozřejmě ne, protože bych ztratil krev, jo, kvůli tomu neomdlíš, nejsou sráč, ty vole, ale z toho pocitu, ne, že přicházím od tu krev, od ty živiny, které vyživují ty svaly, no, to je prostě peklo, ne. Tak vole, teďka necvičíme, teda, kvůli té nemoci, čekám zase na výsledky, jo. Za chvíli tam jdu, ne, k tomu doktorovi, ten mi řekne, ty vole necvič, ne, jsi úplný kokor, vole, cvičíš, jsi nemocnej, jo. Já teda necvičím, jako, jo, už jsem se poučil, jsem dřív cvičil, vždycky ne, dřepy, ty vole, nemocnej, tak 20 dřepů, víš co, to je nejlepší lék, no, jako bylo to dobrý, ale pak mi začalo ty piče píchat u srdce z toho, jak říkám, no, to 24 roku, ještě jsou docela mladý na to, abych měl infarkt, ne. Ani nesypu, ty vole, jsou čistý, tak si přece nebudu jebat srdce, to ještě mám čas, tak 5 let na to. Takže ty vole, no, jako nevím, no, nevím co s tím, já nevím, jestli taky máte takový problémy, ale jako ty zasraný nemoci jsou úplně na hovno. Teďka tady, ty vole, co tady dělám, ty vole, už jsou tak v prdeli, že natáčím tady nějaký video, ne, piju toho džus, OJ jedině. Pardon. A vole, když necvičím, ne, tak aspoň myslím na to cvičení. Takže ty vole, říkám, no ty pičo, ten dřep, ne, srovnám záda, ty vole, vystrčím prdel, naložím tam 200 a jedu, vole, 1. Jo, vole, 2, fuu, 3, pojď pičo. Už to jede, ne, a teď mám ty vole dobrou náladu, jsem nahypovaný jako svina. Tak říkám, ty pičo, já jsem vlastně v pekli, vole, spím tady pomale, potím se, vole, žeru ty vole nějaký Coldrex a jsem úplně v prdeli. Takže zase depka, ne, ty vole říkáš, no nevím, no, zase ty vole nebude žádný cvičení. Ale teď jsem viděl takový video, ne, Rich Piana, to je takovej magor, vole, tady dám jeho fotku možná, někde tady. Ty vole, ten říká, ne, že máš myslet na to, ne, jak ti rostou ty svaly a oni potom porostou, ne. Říkám, no, ty vole, to zkusím, ne. Tak ty vole, než jdu spát, ne, tak přemýšlím, ty vole, ty nohy, vole, jo, pičo, vole, teď roste kvadriceps, jo, kámo, vole. No a pak se mě zdají úplně šílený sny, ne, jakože dřepuju, ty vole, že mě to zavalí, že nemůžu, vole, a že jsou tam mrtvej, ty vole, že mě tam někdo resuscituje, takový noční můry, ne, takže Piana, ty vole, takhle, jo. A jako špatný, no. Nevím, jestli budou nějaký další videa. Každopádně první dojem dělá prej hodně, takže jsou asi v prdeli, jo. Ale jestli ne, a jestli máte třeba podobný problémy, ne, s nemocema při cvičení, tak mi to určitě napište. Já se budu na to těšit. Takže čus. 4 minuty, ty vole.